Takže čau lidi, já jsem Flory a vítám vás u ne takové série, spíš takového jednoho dílu, může jich být víc, když si napíšete nebo prostě se od sebe. Snažíte, jak to budete lajkovat. Právě jsem před chvíli vydal video Minecraft s mojím kamarádem Zakem. A tentokrát jsem našel na internetu takovou super hru, jmenuje se to Agario. Super hra. Zkoušel jsem ji dvakrát, třikrát, pětkrát. Někdy o půlnoci a zjistil jsem, že nejméně lidí tam je půlnoci, nebo tam je non-stop dokonce. A to vás teď asi nezajímá, ale jdem na to. Tak jsme tady. Jsem oranžový. A rusací. Hitler. Hodný Hitler. Nech mě Hitlere. Ho. Kren. Hitler. Hitlera. NASA. NASA větší. Pivo. A Hitler. Pivo. Tak to bylo rychlý. Ale neukončím to jen tak. Já jsem nevzal super růžová. Takže bych byl na kluky. Není hezká růž. Nevím, co všechno proti růžovou mají. Nemám jí rád, ale nevadí mě. Takhle to řeknu. Nemám jí rád, ale nelíbí se mi. No, je hnusná. Ach jo, proč musím mít největší štěstí s růžovou, je. A dělají Turky. Takže si Turkeku. Já si koupím ty tvý malý země. Špátky. Koule. Jo, jsou Flory. Turky. Ne, Turky. Vedle Turky. Ale ne, batnou, no. Vás nechci žrát. Já chci spojit, jeď. Spojte se. Pomoc. Země. O čem? No. Ach jo. To je jedno, tak pokračujeme. Žlutá, oblíbená barva Jirky Krále. A víte, že můj děda bydlí na farmě? Jako Jirka Krále. Jenomže ten tam hrál v pořadě. Tak si koukneme, jak dlouho natáčíme. 3 minuty. Lena bude úplně hodinový, bude tam nějakých 5 až 7 minut. Abych to ukončil, někdy řeknu mojovi a určitě si dáme někdy taky ho usvěně ve svém videu ukážu. Chtěl jsem mu ukázat s týmem, vím, že klukům se to nelíbilo, tak jsem hodně moc poprosil, ale nechtějí, někdo půlka nepřišla dokonce na trénink. Kvůli tomu, a dneska už jsem po tréninku, ten se vám budu věnovat na YouTube fanouškům, doufám, že ještě nějaký jsou a jdem hrát, jako dokonce teď. NASA! Pardon. Jo, NASA, pojď sem. Jen tak. No. Teď koukám, kolikátý jsme. Jsme 40. To je úspěch, ale jsme si sežrali ta čínská obluda. Tak by to bylo ještě větší úspěch. Hele, Mene. Come on. Tak pojď, ne, pomoc. Ale ne. Nice. A kolikátý jsme? Nežer mě. Simpsons. A se kouknu ještě chvíli, tak do 5 minut, 6 minut a ukončíme tohle video. Určitě, jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, deškat odběr. New York 2017.
za reklamu, skočila mi tam, ještě to koupím za peníze, bez reklam, fuj, myslím, že mě to sežere. Kde jsme to skončili, jo, dejte like, odběr a jestli můžete, lajkujte, odbírejte a nedislajkujte. A s kamošem jsme se dohodli, že bychom udělali takovou soutěž. Jestliže to laguje, no lagy, že až bude mít oba 20 lajků, nebo spíš on 20 lajků, tak dám mu napište do komentu odběr. Tohle všechno a určitě mu napište do komentu ten odběr a ještě stíneme jednu hru. Mu napište odběr a odběr, co sám koment a řekněte mu, moja má 20 lajků a napište mu hrň a on za těch 20 lajků pojede do obchod a koupí si třeba GTAčko, nevím, co si koupí a něco takhle to bude i se mnou, že už 20 lajků nebo 15 lajků, tak natočím sérii. Z něčeho, já si to koupím, mě to vůbec nebude vadit, naopak mi to prospěje, jestli bude hodně lajků. Ale musí to být pod jedním videem, anebo po 10 odběratelech bych vždycky dal nějaký speciál. Budete? Doufám, že ano, jsem rád. A jestli vám tohle líbilo, tak dejte like, odebírejte si mě a čau čau. Agario. Tohle mě štve. Doufám, že jsem natáčel. Aha, já ještě natáčím. Ach jo.